Takže čau lidi, mé jméno jako byl tam Nešvra a dneska je to video ze hry Brawl Stars a tady zkusíme jenom, abyste viděli lidi, solo jedno. A teď tak se ještě chvilku zahrajem a něco lidi. Tak jdeme na to. Tady to lidi je hrozně jako solidní, protože ne. Prostě jde o to, že vy to můžete teď vidět lidi a já tady jsem killil hodně. Já jsem killil hodně. Škoda. Jdeme lidi, duo normálně bych šel. A šel bych s Gromem, protože jakoby mě přijde hodně OP. Level starts forever. You got to big boom. To je ten největší borec tady na čí lidi. To je ten jináčí borec. To je ten jináčí borec tady. Sakra lidi, prohráli jsme. Já bych si vzal... Pam lidi, pojďme na farmě, na pam třeba 15 ranků. A co to je za minihru, Vojto? Vojto! Vojto! Co to je za minihru? Proč hraju s Číňanem? Cínamsky, Cínam. Lidičky, pamra! Nebudu, to je až moc blbá.
protože vezmeme si, jdeme pušovat 20 ranků na barlího ledě. Za prvý jde před zdi, což je dobrý. A za druhý jako docela i ubírá dost hápek. To je hodně dobrá ledě. Ty vole lidi, to byl skoro vofous jako kráva. A já teď nechci chcípnout, kurva. Ty teď chcípnu, tak o všechno přijdu. Piče! Lidi, balího asi ne. Jdeme pušovat na jiného. Stůva fakt nemůžu, lidi, ten je blbej jako kráva. Zkusíme Jasinu, lidi. Zkusíme Jasinku. Jasinku. To bude možná poslední hra, lidi, protože já nechci mít zase tak dlouhý video, nebo se mi to bude ukládat zase milion let. To bych mohl z Jessy dát, a jako docela taky ubírá dost. Můj to slunto. Nebude to ječe. A vypni to a pust televizi. Kubo, ty už... Jo. Dobrá, občanskou válku či než jo? Jo, ale hele, možná, že už bude lepší, zalezit se do postele. Pojď to. Ovládáč, šumy. Tak, Kubo, a ty ten telefon. Jo. Nebudeš už mastit na něm. Už to stačí. Vypni to. Dělej. To bude asi poslední hra, vole, protože já se posadu, píči, všichni mě otravujou. Hele, 9 hodin přijde kolem 9. a to přijde ten opravář. Jo. No. Proč? No když tu myčku, ne? No já vím, ale proč 9? No tak přijde, když jindy nemá čas a já chci jí spravit. A nebudu mít nádobí v ruce. Jako teď, dneska, nebo aha, ježiště. Zítra ráno, takže ne, že tam budete potom mít tak idioti, že je potřebujete. Jo. No hlavně buď to, upozorňuji tě, já si ti podívám na to. Jo? Poslední hra, lidi, a jdu, protože musím. Ještě to video musím rychle uložit, takže toho bude asi poslední hra, lidi. Pojďme rychle. Já fakt nemůžu mobil. To zabijem, lidi. To musíme. Já jsem ho
oni ví, nebo ho tam dobili. Ty úplně na mě, já jsem taky kokot. Ty vole! To nedáme. Takže máme to kokota barlínskýho. No tak ty vole! Lidi, vy jste to viděli, že jo? On to riskl. Ale dobře. On to sice nadá lidi, ale druhý to taky není špatně. Druhé místo. Ale dobře to předtím riskl. Takže lidi, dejte like, odběr, koment, sdílení, zvoneček a všechno. A my se uvidíme na nějakého dalšího videa. Tak zase čau! Be the